Čus lidi, já jsem Shotgun a tohle je video z hry Roblox. Dámy a pánové, dlouho jsme tady tuhle tu úžasnou hru neměli a dneska ji tady máme teda zase. A jedná se o Five Nights at Freddy's v Robloxu. Jsem na nějakém serveru, wow, můžu chodit přes střechu. Vůbec nevím, o co jde, vůbec jsem to neskoušel. Dámy a pánové, jsem trošičku nachlazený, takže... Wow. Co je tohle? To je Golden Freddy jakože? Aha, já jsem mrtvej. A, dobrá. Dobrý zvuk. Jsem trošičku nachlazený, takže nebudu asi videa tento týden. Uvidíme, jak to budeme zvládat. A co tady, o co tady vlastně jde v této minihře? Můžu se tady projít někam? Vůbec nic nevidím. Dá se tady nějak nastavit světlost? Sensitivity na kameře? Nedá. Takže musíme jít takhle po tmě, jo? OK, tak co tady máme všechno? Co tady ve Freddyho pizzerii máme? Máme tady, hele, co je toto? Já si chci něco objednat, tady nic není, kruci, tak to nic. Co máme tady? Tady máme ten stage, tady máme to pódium, kde by měl být Freddy a ostatní. Tady jsou potom ty stolečky, které vůbec nejdou vidět. Wow, já jsem se asi jsem se ztratil. Tady můžu aj běhat. Cool. Hele, tady máme toho. Tady je ta... Ježiš, jak se to jmenuje? Bonnie? Bonnie je ten králík? Co když se ho dotknu? Ha? Uhu. Tomu říkám teda jako minihra, dámy a pánové. Tohle tady máme kamery, které se hýbou dokonce. To je cool. Tady týpek popí kafíčko, pohodička. Pohodí zládis. Můžeme tady udělat něco? Dveře. Haha, nedostaneš nás. Takhle se hraje Five Nights at Freddy's. Tak, počkej. Dveře. A já jdu pryč. A já jdu pryč, nebaví mě to tady, nic nevidím. Bože. Tady je vůbec něco jiného, než jenom tady tyhle dvě místnosti. Hele, tady to pokračuje dál. On má baterku, ten týpek. Jak to, že má baterku? Aha. Takhle má baterku. Aha. Podívejte na to, dámy a pánové. To je, tomu říkám... Jo. Zajímavý. Tomu říkám next gen. Takhle to hrát je mnohem zajímavější, než z té třetí osoby teda. Ona zadech ten, to rádio, tyjo. Co to? To je... Vůbec nevím, co to je. To nebylo v originální hře. Mi přijde, takže tady nic není, jo. Dobrá. Tady nic zajímavého není. Wow. Tady máme Bonnieho zase, takže tady chodí jenom jeden z těch animatroniků, OK. Co máme třeba tady? Tady je třeba nic, OK. Tak dobře, tak když tam nic není, tak tam nic není, no, tak co s tím uděláme, nic, no, tak tady je kuchyň, ve které taky nic není, je tady jenom webka, aha, teda webka, jenom kamera, a dobrá, takže, hele, Foxy, kuk, kuk, tady je Foxy, jsem nevěděl, že to je v takovýhle budce, podívejte na to, vlastně, když hrajete normálně Five Nights at Freddy's, tak on je za záclonama, tohle jsou ty záclony a budka, dobrá. Zajímavý, tam už je... Co to bylo za zvuk? Tady se něco pohlo. Ha. Zajímavý. Co vlastně tady? Tady máme... nějakou místnost. Dobrá. Jo, to už jsme u dveří, hele. Ta čika. Čika! Nic? Dobrý? Zdar, jdu dovnitř. Čau! Bože můj, to je tak strašný. Tak co hoši, jak se vám daří? Smilík, ďábelský. 1337. Jo, to je mým docela, no. Kaš? To asi nic, no, jdeme se napít. Jdeme se napít. Máme ještě to dlouhý před sebou, hele, co říká? Let me in, you are gonna die. Open, open, it's me, you open, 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 open. Ne, asi ne. Asi ne. Tak co máme tady? Hele, Golden Freddy obrázek. Tady nebyl. Nebo byl? Oh. Co tady máme vlastně ještě? Nic. To... to byl zajímavý zvuk. Dáme si pizzu. A mňam mňam mňam. Mňam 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 mňam. C4.
to je rádio. OK. To by bylo asi všechno. Tady nic není. Nebo hraje se ta hra... Ježiš, to se buklo do dveří. Hraje se tam jen hra vůbec nějak, nebo prostě člověk musí přežít co nejdýl. Tady je Foxy. A nic. Tady už nic není, tady je Chica. To chodí takhle postupně a podle mě asi máme přežít co nejdýl, tak uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Hele, nerf. Nerf, wow. Aha, jistě. Chápu. Takže to není rádio, to je pistolka, nerf. OK. OK, jdeme zestřílet všechny. Jdeme na ně. Jdeme na ně, dámy a pánové, jdeme tady. Tady je Foxy, že jo? Nerf, anebo nic. Nejsi sponzorovaný nerfem, nebojte. Oh. Ha, let me in. Pusťte mě dovnitř. Já tady budu s týpkem popíjet pitíčko. Tak, napijeme se na to. A pohodka. Jsem čekal, že to bude mít nějak jako nějaký větší potenciál než jenom takovýhle. Ale tohle je nejvíc hraný Five Nights at Freddy's, jo? Ostatní třeba nefungujou ani. Nebo prostě ani nejsou, že jo? Takže tohle je nejhranější Five Nights at Freddy's, který je úplně, který nefunguje. Jo. Co se? Ježišmarja. Oh, pokud se na tohle díváš, Honzo, tak tě vítám do videa. Počkej, jak se píše do chatu? Nevím, kruci. Nevím, jak se píše do chatu. Jsem idiot. Budeme ho pronásledovat. Tak Honzo, co uděláš? Ty tuhle hru určitě hraješ každý den? Oh. Neteleportuj se tak jednoduše, teda tak pořád jako tak sekavě. Oh. No, tady máš Foxyho, co dál? Co dál? Lítáš, výborně. Aha. Wow, OK. OK Honzo, dobrá, asi tě necháme už na pokoji, ty prášky, co jsi měl vzít na hyperaktivitu, jsi evidentně nevzal. No dobrá, jinak dámy a pánové, tímhle bych vás chtěl taky upozornit, nebo bych vám chtěl říct, že bych udělal zase pokračování v sérii Robloxu. Vy mi můžete psát do komentářů, jaký módy mám zkusit. A my si je určitě zahrajeme. Určitě si zahrajeme nějaké, které jsou nejhranější a rozjedeme to. Aspoň dvakrát týdně bych, nevím, jestli to šlo vidět, dvakrát týdně dáme Roblox, možná i víckrát. A samozřejmě bude i série z Mod It jednou týdně a pak si uvidí, čím to budeme doplňovat. Takže jo, dámy a pánové, já si myslím, že tohle by pro dnešní video bylo tak nějak úplně všechno. Co to je? To je za dveřma, jasný. Já si myslím, že tohle by bylo tak nějak úplně všechno. Já doufám, že se vám takovéhle kratičké video líbilo, jak říkám, jsem trošičku nachlazený. Je pro mě obtížnější natáčet. Jo, počkej, on je v mých přátelích, takže on se bude dívat na tohle video. No dobrá. No, takže jo, už bych se mohl konečně rozloučit. Je to takový kratší video, protože jsem nachlazený a nemluví se úplně nejlépe. Uvidíme, jestli budu natáčet i teďka tento týden, pokud ne, tak prostě bude pauzička, ale budu se snažit každý den vydávat video kvůli vám, aby jste byli šťastní, protože některým z vás se ty videa líbí nejenom kvůli hře, ale i díky mému komentáři. Takže jo, tohle by bylo tak nějak všechno, co jsem chtěl říct. Zatím si mějte hezky a pokud nemáte odběr, určitě dejte odběr, je to zdarma, a i like můžete dát a napsat něco pěkného do komentářů. Takže jo, mějte se hezky a ahoj!